večer. Vítejte na přednášce socialistické solidarity, proč ruská revoluce ztroskotala. V dnešní době se mluví o Leninově a o ruské revoluci hlavně v negativním kontextu, a to i v levicových kruzích. A my jsme tady dneska od toho, abychom vám řekli, jak to doopravdy bylo, co stálo za selháním ruské revoluce, a dozvíte se i mnoho dalšího. Socialistická solidarita jako podavatelská organizace tady má bistro hnedka vedle. Máme tady i brožurku, proč ruská revoluce ztroskotala, takže kdybyste to chtěli mít tištěné na podobě a zajímalo by vás to, kdybyste si k tomu něco přečíst, určitě doporučuju se podívat do našeho bistra. Kromě této zajímavé brožurky tam máme i další publikace, máme tady náš časopis Solidarita, který obsahuje kvalitně levicovou teorii současnou. Dále jako socialistická solidarita pořádáme i různé akce, například největší akci tohoto roku budou Dny antikapitalismu, které se budou konat 17. až 19. května, ještě nevíme teda místo, ale to se brzo dozvíte, že budete sledovat naše sociální sítě. Budeme také pořádat ve spolupráci s dalšími levicovými organizacemi antifašistickou demonstraci 16. března, takže opět, když budete sledovat naše sociální sítě a sociální sítě iniciativy Společně proti rasismu a fašismu, tam se dozvíte všechny detaily. Dneska na dnešní přednášce bude hovořit Jan Majíček, člen socialistické solidarity, takže mu předávám slovo. Ruská revoluce je bezesporu jednou z největších událostí 20. století. To je tvrzení, které je poměrně neproblematický, vlastně se na něj všichni shodnou. Na čem se už neshodnou je to, jak ji hodnotit. Významná nepochybně byla, změnila svět, ale teď k čemu? Na jedné straně je takový mainstream, pravicový, liberální, který řekne, ruská revoluce a bolševici nastolili zlo. To byla hrůza a v tom se shodne, kdybychom to přenesli na české poměry, tak v tom se shodne Markéta Pekarová Adamová se Sašou Vondrou, s Vítem Rakušanem a paradoxně, kdybychom to přenesli do zahraničí, tak i s Vladimírem Putinem. Putin taky si myslí, že bolševici a jejich činy vlastně vedly k velkému zlu a to je rozbití velkého Ruska. Tak to je na jedné straně. Na druhé straně jsou tady stalinisti, kteří tvrdí, že vlastně ruská revoluce byla skvělá, Stalin byl nejlepší a všechno zkazili až potom ti další, kteří se pokoušeli o nějaké reformy a zradili Stalinův odkaz a všechno zaprodali Západu. No, moje teze je jiná a říká, že ruská revoluce byl autentický projev dělnického povstání v masovém měřítku, že položila základy socialistické společnosti, která dosud neměla v tak velkém měřítku obdoby, ale že zároveň ztroskotala tlakem vnějších okolností a neexistence mezinárodní revoluce. A to je teze, kterou se budu snažit tady nějak obhájit dnešní večer. Tak, Rusko v roce 1917 je stát, který je v hluboké krizi. Poslední rok války se vyvíjí tragicky, respektive ona se první světová válka pro Rusko vyvíjí pořád tragicky, ale teď dopadají ty důsledky úplně nejtvrději na obyčejné Rusy. Fronta se hroutí, je špatně zásobovaná, špatně organizovaná, nastává hlad. A vlastně ty cíle, kterým proválečná propaganda krmila ruské vojáky, tak se nenaplňují. Není žádná velká sláva, žádné hurá za to, za naše hodnoty nebo za cokoliv, co se ruským vojákům namlouvalo. Ten stát zároveň je produktem něčeho, co Trocký nazýval kombinovaný a nerovnoměrný vývoj. Co to je kombinovaný a nerovnoměrný vývoj? To je představa o tom, že v jednom okamžiku existují na jednom místě prvky, které jsou z různých historických etap. A Rusko bylo přesně tímhletím příkladem. Na jedné straně jsme tady měli masu rolnictva, nevzdělaného, pracujícího na šlechtické půdě, plného předsudků, z 90% neumějícího číst a psát.
A na druhé straně jsme tu měli díky zahraničním investicím v Rusku moderní průmysl, jako to nejmodernější v podstatě, co jste v té době mohli najít. A ať už to byly německé nebo francouzské nebo britské firmy, tak které v té době investovaly v Rusku. A kombinací těch dvou faktorů vlastně vznikl stát, který na jednu stranu spojoval oba dva světy, jako západní nejrozvinutější kapitalismus a vlastně feudální systém. Tenhle ten stav vedl k tomu, co potom Trocký rozpracuje v teorii permanentní revoluce a v tom, že existuje situace, ve které lze přeskakovat historická období, ale k té debatě se dostaneme později. První světová válka byla katastrofou nejenom tedy pro ruský stát, ale byla katastrofou také pro mezinárodní socialistické hnutí. Jak asi víte, válka začala tím, že úplně skolabovaly strany druhé internacionály a jedna po druhé hlasovaly pro své vlády a pro jejich válečné půjčky, proto aby mohli válčit. Oficiální tisk a oficiální představitelé těchto stran zdůvodňovali svůj postoj tím, že když porazíme carské Rusko, tak osvobodíme Evropu od jedné z nejreakčnějších monarchií. Na druhé straně, když, říkali francouzští socialisté, když porazíme císařské Německo, tak osvobodíme Evropu od hrozby jako německého militarismu prostě a prušáctví, což znamená taky jako něčeho, co je úplně protikladné nějaké ideji socialismu. A tak se jednotlivé strany socialistické internacionály předháněly v tom, jak vyburcovat nacionalistický šovinismus proti bývalým soudruhům v té druhé zemi. Existovala menšina socialistů, která se proti tomuhle postavila, a tu skupinu tvořili taky lidé, kteří se budou potom soustředovat v bolševické straně. A stejně potom jako v Německu Spartakův svaz vedený Rozou Luxemburkovou nebo další. Ti se scházejí v létě 1917 ve švýcarském Zimmerwaldu a vzniká takzvaná Zimmerwaldská levice nebo Zimmerwaldské hnutí, které sdružuje právě ty socialisty, kteří odmítají hrát tu politiku národního šovinismu a odmítají první světovou válku a požadují porážku vlastních zemí v téhle válce, protože odmítají, aby se, jak sami říkají, proletáři jednotlivých stran navzájem vraždili. Tomuto postoji se říká revoluční defetismus a je to politika, která vlastně ruským bolševikům vydrží po celou dobu války. Oni s tím začínají už na začátku války v roce 1914 a pokračují vlastně celou dobu. A je to vlastně jeden z klíčových argumentů, který potom jim zajistí vítězství. Tak, vrátíme se ale zpátky teda do toho roku 17, který začíná velmi dynamicky, neboť začíná únorovou revolucí. Únorová revoluce se odehraje v Petrohradě a v dalších velkých městech z popudu žen, které se dožadují přídělů mléka a chleba a které jim nejsou vydány. K ním se připojí potom stávkující dělníci z Putilových oceláren, což je moderní podnik, obrovský podnik, 10 000 dělníků jsou tam koncentrovány. Je to jedna z největších oceláren vlastně světa tehdejší doby. A únorová revoluce smete cara, carismus skončí, nastupuje prozatímní vláda a vzniká, nebo respektive obnovuje se znovu Petrohradský sovět. Petrohradský sovět byl orgán dělnické moci, kde se združovali dělničtí a později vojenčtí a později ještě rolničtí zástupci. Byla to taková rada, kam si dělníci z jednotlivých továren a vojáci z jednotlivých posádek posílali svoje delegáty a řídili vlastně politickou činnost. Byl to orgán paralelní moci, proto se tomu období také někdy říká dvojvládí, jako spor o tu moc v Rusku, o kterou se bude teď přetahovat až do října 1917 právě Petrohradský sovět s prozatímní vládou. Ta prozatímní vláda stále trvá na válečných závazcích a říká, že Rusko nemůže ukončit své angažmá v první světové válce. A oproti tomu bolševici a někteří levicoví socialisté další
říkají, že válku je třeba ukončit okamžitě a musí to být válka, která bude válkou bez kontribucí a reparací a musí to být válka založená na spravedlivém míru. Petrohradský sovět taky v Pounorové revoluci vydá něco, čemu se říká rozkaz číslo 1. Rozkaz číslo 1 je rozkaz, který mají uposlechnout všichni vojáci ruské armády. A ten rozkaz číslo 1 je následující. Ve všech vojenských jednotkách, včetně lodí námořnictva, mají být okamžitě vybrány výbory z volných zástupců nižších hodností. Politická organizace. Veškeré politické akce vojenského oddělení se podřizují sovětu dělnických a vojenských zástupců a jejich vlastním výborům. To znamená, existuje přímé spojení mezi jednotlivými posádkami a vojenskými útvary a Petrohradským sovětem. Rozkazy vojenské komise státní dumy se provádějí pouze v případě, že nejsou v rozporu s rozkazy a usneseními sovětu dělnických a vojenských zástupců. To znamená, orgán paralelní moci dělnické říká, vojáci na frontě nebudete poslouchat dumu, což byl parlament nebo prozatímní vládu, budete poslouchat sovět a sovět je ten, kdo reprezentuje vůli dělníků. Jo, nepředstavitelná věc. A všechny druhy zbraní, včetně pušek, kulometů, obrněných automobilů a dalších, musí být uchovány pod kontrolou výboru, společnosti a praporů a v žádném případě nesmí být předány důstojníkům ani na jejich požádání. To znamená, objevuje se tam třídní rozměr, ve kterém důstojnictvo je úplně odříznuto. Nějaké carský důstojníci bývalí nebudou rozhodovat o tom, kdy a jak se bude válčit. Rozhodovat o to budou samotní vojáci. Dovedete si představit, že pro carské důstojníky té doby to bylo jako neuvěřitelné a prostě neakceptovatelné. A my za chvilku uvidíme, co se stalo. Prozatímní vláda se v různých obměnách dostává až do léta, kdy proběhnou takzvané červencové dny, což je znova vlna povstání nebo znova vlna demonstrací a protestů, na kterých se demonstruje zejména v Petrohradu, jsou masové demonstrace, střelba do demonstrantů a tyhle ty demonstrace všichni považují za bolševické spiknutí, které má přivést bolševiky k moci a všichni čekají, kdy už to vypukne. A když se potom zahraniční diplomaté dohadují a přicházejí první zprávy, tak nastala taková komická situace, protože všichni jako britští a francouzští diplomaté čekají, že zprávy z města přijdou, že teda se bolševici už rozhodli jako o ten převrat. A když přijdou první zprávy, tak čtou ty zkazky, že bylo velké shromáždění, o kterém mluvil Trocký. A co řekl Trocký? A Trocký řekl, jděte domů. Cože řekl? Byli úplně překvapení. Jak jděte domů? A bolševici v té době říkali, Petrohrad stojí plně za námi. Petrohradští dělníci jsou z velké většiny přesvědčeni o tom, že máme ukončit válku, že máme předat moc do rukou sovětu dělnických a vojenských zástupců, ale není o tom přesvědčený zbytek země. A proto je potřeba vyčkat, až získáme i zbytek země pro naši politiku, protože jinak bychom byli uzavřeni jenom v Petrohradě a dopadlo by to špatně. Já jsem zmínil ještě argumentaci pro válku ze strany prozatímní vlády. Jsou jenom dva ilustrativní lehké citáty. Alexander Kerenský, předseda prozatímní vlády, říkal, musíme pokračovat ve válce. Obrana vlasti je svatým úkolem každého občana. Rusko musí vydržet do konce, aby si uchovalo své postavení mezi velmocemi a zajistilo budoucí prosperitu národa. A to zní poměrně známě, ne? Z dnešní doby. Pavel Miliukov, ministr zahraničí prozatímní vlády. Pokud Rusko odejde z války, ztratí vše, za co bojovalo. Otevře cestu k vnitřnímu rozkladu a vnějšímu pokoření. A taky by to mohl někdo dneska z ruské oficiální vlády říkat. A proti válce Lenin říká, okamžitý mír bez anexí a reparací. Válka je válkou imperialistů. Bojem za nadvládu nad světem, za rozdělení a za kolonie. Je to válka pro zisk a ovládnutí mas pracujících. A Trocký říkal, nejlepší způsob, jak uchránit vlast, není pokračovat v této bezvýznamné vražedné válce, ale ukončit ji. Skutečná obrana vlasti spočívá ve vytvoření spravedlivého míru, který může přijít jen s koncem všech imperialistických válek.
Tato argumentace nebyla pochutí samozřejmě prozatímní vládě, jak je asi jasné. A po červnových dnech obvinili bolševiky z rozkladu ruské armády a Lenin musel uprchnout do Finska, kde vlastně zůstával až do říjnové revoluce, neboť by byl jistě zatčen a zastřelen, kdyby se dostal prozatímní vládě do rukou. Ale trpělivost nedocházela jenom dělníkům, ale i carské generalitě a zejména generálu Kornilovovi. Kornilov se rozhodl, že nějaký ufňukaný Kerenský, který si není schopen zjednat pořádek a pořád těm sovětům, jako myslím těm radám dělnickým, ustupuje, tak se rozhodl, že bude táhnout na Petrohrad. A protože to bylo hlavní město. A tak 24. srpna pověřil generála Krymova, aby se zhostil této operace. A zprávy o tom, že by Kornilov měl začít dobývat Petrohrad a potlačovat revoluci, se velice rychle rozkřikla. A dělníci v Petrohradě díky, ale z velké části právě jako bolševikům, získali kontrolu nad obranou města. Asi 40 000 dělníků bylo mobilizováno, vznikly rudé gardy, které začaly bránit město. Společně s koordinací s železničáři a s dalšími vlastně zasabotovali celý postup těch vojsk, které měly dobít Petrohrad. A celá ta Kornilovova anabáze skončila fiaskem a Kornilov byl zatčen nakonec. Tato situace vlastně změnila hodně poměr sil, protože z bolševiků se stali principiální obránci ruské revoluce a získali si neuvěřitelnou autoritu právě tím, jak briskně a rychle organizovali obranu revoluce před Kornilovem. A to jim umožnilo potom provést říjnový povstání v Petrohradě a později v Moskvě a v dalších městech. Po vítězství a vzniku Rady lidových komisařů, což byla taková semivláda, která měla být podřízena právě výkonnému výboru Sovětu dělnických a rolnických a vojenských zástupců, tak začínají dvě fáze občanské války. A ta první je živena domácíma zdrojema. Ty domácí zdroje kontrarevoluce, to znamená politických sil, které se nesmířily s nastolením dělnické moci, tak jsou v zásadě carští důstojníci. A na začátku to vypadá, že je to sice vážný problém, ale že není nějak fatální, protože tyhle složky mají k dispozici jenom několik tisíc mužů. A v podstatě jsou velmi rychle potlačeny. A není velký důvod, proč by si měli ruští revolucionáři lámat hlavu, co bude dál. Nicméně, zatímco ty domácí zdroje kontrarevoluce jsou poměrně slabé, existuje tady další složka, která je významná, a to jsou mezinárodní jednotky. Tou jednou z jednotek jsou Československé legie, které ač na začátku uzavřou vlastně dohodu se sovětskou vládou, tak jsou velmi, velmi brzo součástí nadějí na nějakou organizovanou a silnější odpor proti nově nastoupivšímu režimu a mladé Sovětské republice. Do toho přicházejí intervence z Británie, z Francie, ze Spojených států. A zatímco první střety jsou vlastně takové jako šarvátky, postupně se ruská občanská válka přelívá do jedno z nejbrutálnějších konfliktů, který známe, s obrovskýma zločinama na obou stranách, protože prostě občanská válka té době nebyla vůbec gentlemanská a nikdo si moc nevybíral. Tak. Aby toho nebylo málo, tak ještě tu máme frontu, která nám zbývá z první světové války, a to je fronta, která je tvořena zejména císařským Německem. Protože Rada lidových komisařů vyhlásí několik základních dekretů, dekret o půdě, který přerozdělí půdu mezi rolníky, dekret o právu na sebeurčení národů, který dá všem
národům bývalého carského impéria právo na samostatnost až do odtržení, takže Ukrajina, Finsko, pobaltské země a tak dále, získávají tohle právo. A taky dekret o míru. A dekret o míru samozřejmě říká, končíme s touhle válkou. Rusko okamžitě vystupuje z první světové války a přestává bojovat. No jo, ale máme tady německou frontu, která sice je hezké, že se ruské jednotky stáhnou, ale němečtí vojáci by mohli postupovat v klidu až do Petrohradu a do Moskvy a možná ještě dál. Tak co s tím? Proto se začnou jednání o Brest-Litevském míru. Brest-Litevský mír má zajistit to, že nebude dále pokračovat, boj, který vyčerpával Rusko a který znamenal jako ty obrovské ztráty. A proti samozřejmě uzavření Brest-Litevského míru vystupuje tak frakce vedoucích členů bolševické strany, kteří říkají, jako nemůžeme se dohodnout jako s císařským Německem, jako prostě s monarchisty, kteří nejsou o nic lepší než Mikuláš. A byla by to prostě potupa a proletářská revoluce přece nebude jako ustupovat tady takovému reakčnímu režimu nějakým generálům, kteří si chtějí jako připsat další frčky. A na druhou stranu, těhleti zástupci, kterými byl třeba i Trocký chvíli, tak říkají, provedeme revoluční válku a prostě budeme osvobozovat ta území a nebudeme německému militarismu ustupovat. Na druhou stranu, slib, který bolševici dali, bylo, jako, že zastavíme válku a válčit se nebude. Všichni chápali, že je potřeba revoluci bránit, už jsme to viděli u toho Kornilova, ale co teď dál? A byla dlouhá jednání a dlouhé a velmi trpké debaty uvnitř bolševické strany o tom, jestli a zda takový kompromis přijmout. Nakonec byl přijat a nakonec tedy uzavírá sovětská vláda s císařským Německem mír Brest-Litevský. A já jsem jenom pro jeden z mála slajdů, který jsem si připravil, tak je vlastně ukázka Brest-Litevského míru. Jak to tedy vypadalo? Tak. Aha. Žádný signál. Tak. Co teď? Vám nic neuvidíte. Aha. Skvěle. Super. Tak. Tak. Tohle je fronta, kde byla v prosinci 1917. Jo. Na jaře 18 se uzavírá Brest-Litevský mír. A v rámci Brest-Litevského míru je zabráno tady to červené. Tady je, vidíte, Krym, Donbas, Rostov na Donu. Jo. Obrovské území, které znamenalo, a já jsem si to teď teda vypsal, abych vás nemystifikoval. Takže Brest-Litevský mír připravil Ruskou republiku o území přibližně 1 267 000 čtverečních mil, s více než 62 miliony obyvatel, což představuje čtvrtinu území a 44% populace. Kromě toho Rusko přišlo o 1/3 svých plodin, 20% státních příjmů. Ztráty se týkaly i průmyslového sektoru, kde přišlo Rusko o 80% cukrovarů, 73% výroby železa a 75% těžby uhlí. Z celkového počtu 16 000 průmyslových podniků se tam nacházelo 9 000. To byla úplná hospodářská katastrofa a pro režim, který se opíral o dělnickou moc, o průmyslový proletariát, to byla obrovská rána. Bohužel v té době nebylo zbytí. Byl to kompromis, který bylo nutné přijmout, protože ve válce proti císařskému Německu se pokračovat nedalo a rozvíjela se dál občanská válka. Tak, ačkoliv na začátku byla vlastně ta stabilní armáda rozpuštěna, už na jaře 1918 je potřeba ji obnovit a začíná se budovat Rudá armáda. Rudá armáda zpočátku je taková organizace, která není příliš dobře vyzbrojená,
jsou to vlastně takové dobrovolnické oddíly, které postupně se stále více profesionalizují. Vede se velký spor třeba o to, zda zapojit carské důstojníky do velení nebo ne, protože samozřejmě v rámci revolučních zvyklostí jsou zrušeny hodnosti, je zrušeno salutování a všechny tyhle ty výdobytky a demokratizace tak vlastně padnou velmi rychle v prvních měsících roku 1918, protože se zavádějí povinné odvody do armády, neboť ta zahraniční intervence je obrovská. Často se tvrdí, že ta intervence je mýtus, že vlastně tam jako k ničemu nedošlo. Tak jenom na konci roku 1918 dosáhly intervenční síly. Jo. A na začátku jsme se bavili o tom, že carští důstojníci a kadeti, neboli konstituční demokrati a ty carské síly, to bylo tak 5-6 tisíc mužů jako v největších počtech. Dneska, na konci roku 1918, jsou intervenční síly v Rusku v celkovém počtu 300 tisíc mužů. Francouzů, Britů, Američanů, Italů, Japonců, Poláků, Řeků, Finů, Čechoslováků, Estonců, Lotyšů a tak, různě rozmístěných ze všech stran. Vlastně asi nebyl úhel, jako, ze kterého by ta ruská revoluce nebyla napadena. Tak postupně, nebudeme asi zabíhat do jednotlivých bitev a o tom, jak se proměňovala ta fronta, ale postupně tady dochází k tomu, že ruská revoluce obhájí tu pozici a ubrání se. A na konci roku 21 je v podstatě hotovo. Dobrá. Tu hroznou situaci máme za sebou. Byla to situace smrtelného ohrožení. Byly nepřátelské jednotky na dohled k Petrohradu, takže i sovětská vláda se evakuovala do Moskvy. Všechny tyhle ty anabáze jsou za námi, ale co nám zbylo? Jestliže Rusko bylo vyčerpáno válkou, tak po občanské válce je naprosto zdevastovaný a hospodářská situace je příšerná. Do toho, protože Rusko vypovědělo svou poslušnost a nebylo ochotno dál bojovat, všechny západní země na ně uvalily embargo obchodní. Co to v praxi znamenalo? Kromě toho, že se nedodávaly léky a podle Johna Reeda, amerického novináře, který v té době byl v Rusku, tak to znamenalo minimálně několik desítek tisíc mrtvých, tak se nedodávaly také součástky do průmyslových závodů. A jak víte, a jak jsem říkal na začátku, tak ta technologie, které Rusko používalo v průmyslu, byly zahraniční technologie, protože to byly všechno zahraniční firmy. No ale když jste neměli součástky, tak spousta věcí se prostě rozbíjela. Doly přestaly fungovat, protože prostě některé součástky se pokazily a nebylo jak je získat, neboť bylo embargo. Takže k celkové hospodářské devastaci té země přispívá i vlastně to, že není možné některé výroby obnovovat a to hospodářství znovu nakopnout. Proč to zdůrazňuji? Protože ten základní předpoklad je, že sovětská moc je moc vycházející z rad dělnických vojenských zástupců a rolnických zástupců. Ale po občanské válce téměř nebyli žádní dělníci. Většina z nich buď padla v občanské válce, nebo se kvůli hladomoru a kvůli sníženým, kvůli vlastně tomu, aby přežili, tak se vydávají zpátky na venkov, aby se živili z plodin, odcházejí ke svým příbuzným třeba. To znamená, že ta moc najednou je zde vzduchu prázdnou. Máme tady jako vítěznou bolševickou stranu, která chtěla předat moc dělníkům, ale kde jsou dělníci? Dělníci nejsou. A proto nastupuje byrokracie. Jediným způsobem, jak řídit stát v téhle situaci, je jako velmi tvrdá hierarchie, která nastupuje během občanské války. Je to první znak toho, že je něco velmi špatně. A všechny ústupky, které bolševici dělají za jednoho jediného předpokladu, a to, že věří, že dojde k světové revoluci, která jim ulehčí, která jim otevře, dá jim prostor, že se budou moct nadechnout. A největší naději v tomto směru je německá revoluce. Jenže německá revoluce má svou první epizodu na přelomu let 18 a 19, kdy dojde v důsledku poválečné krize k Spartakovskému povstání v Berlíně.
a ve kterém je ale zabita Rosa Luxemburgová a Karl Liebknecht a první naděje ruské revoluce jsou smeteny. Další naděj je potom rok 23, kdy se znovu vzedme vlna revoluce v Německu, ale i ta je poražena a postupně ve všech městech potlačován povstání, protože německá komunistická strana je příliš slabá, neskušená a roztříštěná, nemá takovou autoritu, jako měli ruští bolševici v říjnu 1917. To vede k obrovské depresi a vlastně k otázkám, co teď dělat. A bolševici si na svém 10. sjezdu právě v roce 21 odhlasují zákaz frakcí v politické straně. Jak jste mohli, jak se často říká, tak často se prezentuje ruská revoluce jako takový útok jako monolitického šiku prostě dobře vycvičených profesionálních revolucionářů, který prostě bez váhání na Leninův příkaz jako dobil Zimní palác a tak. A asi nic není dál pravdě než tohle. Bolševická strana byla ve svém nejlepším období jako pytel blech. Byla to strana, která byla plná nejrůznějších názorových proudů a diskuzí a ty se objevovaly pořád. Dokonce těsně před říjnovou revolucí dva členové ústředního výboru vyzradili v opoziční nebo v nebolševických novinách datum konání povstání, které se odhlasovalo. A i když to, jak si to dovedete představit, ne? Jako naplánujete tajné povstání a někdo to druhý den jako napíše do cizích novin. A taková, to je jako velká ukázka demokracie. Je pravda, že to neměli chlapci potom moc jednoduché, ale jako nikdo je nezastřelil ani nezavřel. Prostě jenom proběhlo to povstání a dokázalo, že se mýlili. Takže bylo politickým činem bylo dokázáno, že se ve svých názorech mýlili. Stejně tak během občanské války se vede velká řada sporů o hospodářskou politiku například. Ty tvrdé podmínky vedou prvně k zavedení takzvaného válečného komunismu, což je hospodářská politika velmi brutálních odvodů a velmi striktního centralistického řízení a direktivního řízení ve všech složek společnosti. Odbory se podřizují taky těmhletěm rozhodnutím strany. Trocký mluví o militarizaci práce, prostě jakože v podmínkách takhle brutální občanské války jako je prostě každý pokus o nějakou stávku vlastně jako válečným zločinem. Je to hodně brutální politika, která vede až k tomu, že vypukne kronštátské povstání. Kronštát byla pevnost na severu u Petrohradu, která jejíž námořníci byli jako takovou píchou ruské revoluce. Byli to ti, kteří byli první, kteří bojovali a byli ochotni svrhnout prozatímní vládu. A teď ta stejná ta posádka z téhle pevnosti vlastně se zbouří a požaduje demokratizaci Sovětů a Sověty bez bolševiků. A jejich povstání je teda brutálně potlačeno a je to vlastně další z takových jako znaků jako degenerace ruské revoluce a toho, že věci vůbec neběží tak, jak by běžet měly. Tyhle ty debaty jsou potom v roce 2021 zakázány, respektive zakázáno organizování frakcí, ačkoliv jsou teda členové vyzývání, aby svoje názory dál veřejně obhajovali ve stranickém tisku. Ale to organizační vyjádření těch politických proudů je zakázáno a je zakázáno jako dočasné opatření. Protože právě rok 2021 ještě pořád skýtá naděje na světovou revoluci nebo na něco, co by uvolnilo ruce ruské revoluci, která by se mohla potom nadechnout. Po roce 2021 je přijata taky, nebo respektive na tom sjezdu, kde jsou zakázány frakce, tak je taky přijata nová ekonomická politika, která má právě reagovat na tu hroznou hospodářskou situaci a vlastně zavádí nějaké tržní principy do toho státně řízeného systému. S logickým marxistickým odůvodněním potřebujeme dělnickou moc, na dělnickou moc potřebujeme dělníky, takže dovolíme akumulaci kapitálu, neboť rozvoj kapitálu vytváří proletariát a tím pádem budeme mít proletariát.
A to vede samozřejmě dalším problémům, protože nám vám začne vznikat vrstva zámožných kupců, překupníků, obchodníků, takzvaných nepmanů, kteří začnou hájit svoje zájmy v nových společenských vztazích. Jo? Zájmy těleté třídy samozřejmě se odráží uvnitř bolševické strany, která je jediná, která je nějakým politickým tělesem, ve kterém se můžou tyhle ty zájmy odrážet. Ruská revoluce zůstává osamocená a v roce 24 vychází poprvé článek, který se jmenuje O socialismu v jedné zemi a jehož autorem je Josef Stalin. A ten říká, soudruzi, situace je taková, jaká je, ale ruský proletariát dokázal, že vydrží všechno a proto dokáže vybudovat i socialismus v jedné zemi. Je to úplný rozchod mezi tím, co byl mainstream v tehdejší bolševické straně a je to vlastně polemika, která jde proti principům, i které hájí Lenin, Trocký a vlastně všichni ostatní. Ale postupně tato politika získává kořeny, zapouští kořeny a zejména díky tomu, že Stalin jako generální tajemník je schopen ovlivňovat personální politiku. Lidé, kteří nově vstupují po Leninově smrti do strany, protože strana se po Leninově smrti otevře, je to takzvaný leninský nábor, jako to všichni, tak výběr těch lidí a to, kam budou umístěni, jde přes sekretariát a generálním tajemníkem, a je samozřejmě Josef Stalin, takže umisťuje velmi, velmi dobře lidi poslušné na různá místa a získává tím velikou moc. A to všechno je možné jenom díky tomu, že se energie ruské revoluce vyčerpala, že se ruská revoluce nerozšířila a že ten konzervativismus a ta obrovská únava z toho, z první světové války, z brutální občanské války v několika fázích vlastně vedla k tomu, že všichni chtěli mít pokoj. Když to mu řeknu velmi lapidárně. Jo? Síly byly prostě vyčerpány a když se Trockého v pozdějších rozhovorech a když už byl v exilu, ptali, jak to, že jste přišel o moc? Jako vy, organizátor ruské rudé armády, jako vy prostě hned jako druhý po Leninovi. Tak Trocký se pousmál a říkal, víte, vy si to představujete, jakože to je něčí rozhodnutí nebo nějaká taková vůle. Objektivní podmínky byly proti nám. Objektivní podmínky prostě vytvořily situaci, kdy ruská revoluce izolovaně nemohla skončit jinak než byrokratickou kontrarevolucí, která později přešla v Stalinův teror a ve zlikvidování vlastně celé generace těch revolucionářů, kteří revoluci prováděli. K tomu jenom možná tady tohle. Tohle je ústřední výbor jako z roku 1917, který prováděl revoluci. A jako tam jenom nahoře tady, to je Stalin, ten jediný přežil. Ten je jediný naživu, jinak všichni jsou mrtví. Jo? Ten všechny nechal zabít nebo dostal infarkt za dřív jako nevyjasněných okolností a tak. Tak. No, Stalin je samozřejmě velmi populární potom ve 30. letech u mainstreamových politiků. Tady vidíte Emila Frankeho, který je člen předsednictva národních socialistů, českých národních socialistů. Ten říká, Stalin zradil vlastně vše, čemu učil Lenin a Trocký. Myšlenky světové revoluce. Není třeba její pro proces se Zinoviem, to je v roce 36, když už jsou hezky popravy, tak ho odsuzovat. Možno o něm mlčet. Stalin vlastně napomáhá likvidaci bolševismu. No, to je prostě interpretace, která je v současné době jako úplně neuvěřitelná. A profesor Kárník, historik, říká, že mezi demokraty vlastně převládal takový mainstreamový názor, že jako Stalin buduje Rusko jako velmoc, demokratizuje ji dokonce a že si to vlastně vyřídil s těma bláznivýma revolucionářema z toho 17. roku a teď to bude dobrý, protože teď se s ním budeme moci dohodnout a bude to vlastně takový jako, tak bude trošku drsnější, ale vlastně jako nebude chtít dělat tu světovou revoluci, takže my se nemáme čeho bát. Historie ruské revoluce je tak
vlastně takovou dialektickou naději a tragédii v jednom. Je to příběh toho Petrohradského povstání, jako, které přineslo do zaostalé země nejenom prvky radikálně demokratické, jako jak té dělnické kontroly nad ekonomikou, ale také neuvěřitelné množství rozvoje kultury, jako dekriminalizace homosexuality, rozvody, obrovské pozvednutí milionů lidí z nevzdělanosti, rozbilo carské impérium, jako dalo svobodu národům, jak v té evropské, tak v té asijské části. A to všechno začalo a bylo tou stalinskou kontrarevolucí zadupáno do země a úplně potlačeno. A vlastně ta naše dnešní perspektiva je perspektiva, která vidí jako ty stalinské věci a často říkám, že lidi, kteří jsou jako drsní antikomunisti, jsou vlastně nejlepší jako následovníci Stalina, protože vlastně říkají to jako, že říkají, že přesně to všechno Stalin dělal, akorát to bylo strašně špatně. A když to stalinisti říkají, Stalin to všechno dělal, bylo to dobře. Jo? A my říkáme, existuje tady autentická linie dělnického emancipačního povstání, která byla zadloušena Stalinem a kterou pravice a antikomunisti nechtějí vidět, protože ohrožuje stejně také jako stalinisty. No a to je tradice, která stojí za to si ji připomínat, uchovávat ji, diskutovat o ní a inspirovat se tam, kde to dává smysl a vyvarovat se chyb tam, kde se jich můžeme vyvarovat. Děkuji za pozornost. Teď nastal čas pro dotazy z publika. Uděláme to stejně jako při naší předchozí přednášce. To znamená, nejdřív budeme zhromažďovat dotazy a potom následně náš řečník bude odpovídat, nebude se odpovídat vlastně na každý jednotlivý dotaz zvlášť. Dáme tomu na tu diskuzi takových 10-15 minut, ať potom můžeme mít prostory pro nějakou další neformální debatu, třeba u piva nebo případně prostor na to, abyste se mohli podívat na naše publikace. Tak prosím, hlašte se, pokud máte nějaké dotazy nebo připomínky. Já vás budu vyvolávat a ideálně si choďte se, jak vám můžu půjčit mikrofon. Já nemám dotaz, já mám trošku komentář nebo doplnění, co říká Jan Majíček, ten říkal výborně o těch dezintegraci dělnické třídy v Rusku, jenom abychom si to trošku představili. Rusko vlastně byla rolnická země. V Rusku v roce 1917 bylo 160 milionů lidí, z čehož třeba miliony byli dělníci. A v roce 1921 to bylo už pouhých 1,25 milionů a zbytek se buď rozptýlil v aparátu, anebo se utekl na venkov, jako to Majíček mluvil. A prostě v rolnický zemi není možná není možné dělat dělnický stát bez dělníků. To znamená, že bylo třeba čekat na pomoc z bohatých a rozvinutých zemí na západě, kde skutečně to jednoduchý vypadalo, že ty revoluce zvítězí, zejména v Německu a v Itálii. A nakonec to dopadlo tak, že ty revoluce nezvítězily a tím pádem ta revoluce byla vlastně urušena i v Rusku. Za připomínku, další dotaz na připomínka. Díky. Já mám asi dva dotazy. První otázka směřuje k tomu, jestli teda ti bolševici, no, případně jak to vedení toho sovětského státu v těch prvních zárodcích a potom jako i v tom vývoji ještě předtím, než Stalin jako pevně uchopil svou moc, dejme tomu v tom letu roce 26-7, jako bylo třeba ochotno nějakým způsobem i jednat s těmi kapitalistickými, imperialistickými státy, anebo to je opravdu až dílo Stalina, lidového komisaře Litvinova a těch 30. let. To je první otázka a druhou bych navázal rád tady na kolegu. A to vlastně, jestli Lenin a bolševici chápali ten dělnický stát jako opravdu stát dělníků, jako těch dělníků, tak jak to známe. A nebo to chápalo by ve smyslu jako workers, jako arbeiter, jako pracujících, ve smyslu teda, že by do toho šli zařadit případně i ti rolníci, kteří jsou nějak řízení, jako by tomu prostě jako na základě těch vlastnických vztahů, jestli vlastní výrobní faktory nebo nevlastní výrobní faktory. Děkuju. Tak díky. Někdo další? Přestává. Mám
dva dotazy, které jdou, myslím, teda k tomu, co cítím, že je důležitější, než to, co jsem slyšel. Proč opakuješ běžně známou historii? Jo, protože to, co teda víceméně si teda říkal, tak je snadno prostě teda dohledatelné ve spoustě literatury a s daleko většími prostě teda podrobnostmi. Druhá věc je, protože víceméně ten proces, který se odehrál od toho období teda 1914 až teda do toho období 10. sjezdu a vyhlášení teda Stalinovo budování socialismu v jedné zemi. To nebyl 10. sjezd. Tak je pochopitelně plný zvratů. A v těch zvratech je naprosto správně prostě zmíněná to zroucení prostě teda té internacionály sociálně demokratické a velmi hodně prostě teda rozvedena ta situace těch dramatických změn, které se odehrály v tomto mezidobí. Ale moje otázka zní, proč toto nebylo víceméně vyjádřeno určitou zkratkou a nebylo provedeno nějaké krátké zhodnocení do dnešního období, které je, nebudu rozvádět, protože to si myslím, že je na samostatnější diskuzi, ale které já teda zkráceně označuji, převážná většina lidí za to období od Velké říjnové revoluce zcela ztratila schopnost třídního myšlení. A ten rozbor, který by měl po roce nebo tom období říjnové revoluce následovat do dnešního doby, tak by se měl více zabývat touto problematikou, nežli tím teda, jak byla říjnová revoluce vystavena obrovskému vlastně teda náporu různých vlastně teda nepřátelských sil. Děkuji. Děkuji za všechny dotazy, komentáře, já to vemu postupně. Jednání se Západem se vlastně začnou rozvíjet od po konci občanské války je zrušena potom obchodní blokáda, protože pak končí i, že je skončená válka, intervence, občanská válka dopadne tak, jak dopadne, takže už vlastně proto není úplně důvod, ale pořád je vytvářen takový cordon sanitaire, takže ty obchody jdou pomalu. Sovětský Rusko je dlouho izolovaný, včetně třeba snah jako lidového komisaře Čičarina se dostat do Ženevy na mezinárodní setkání, tak to je jakoby velký problém. Zároveň ale Rusko je bohaté, takže se uvažuje o koncesích pro zahraniční firmy, že by tam těžili suroviny a získávali se z toho nějaké prostředky, což je opět jako vystaveno prostě velké kritice, že jo, protože jako jsme se zbavili jako těch zahraničních kapitalistů a teď se tady znova zveme, jo, to prostě tak bylo to dynamické, ano, velmi. Co se týče toho, jaké bylo pojetí toho dělnického státu. Základní představa byla to, že dělnický stát bude založen na moci dělníků s podporou rolníků. To byla dělnicko-rolnická aliance, měla umožnit existenci těch prvopočátků s tím, že měla existovat taková vzájemně výhodná koexistence.
dělníci ve městech budou vyrábět průmyslové zboží, budou je dodávat zemědělcům, zemědělci, respektive rolníci jim budou poskytovat potraviny, že to byla taková jako vzájemně ideální výměna. Bohužel díky té devastaci hospodářské vlastně žádná moderní technologie se z průmyslových center na venkov nedostávala. To znamená, že rolníci jako ztráceli motivaci se v tomhle angažovat. Navíc začali kvůli hladomoru a ve městech tak začali povinný odběry a obilí, násilné rekrutace za pomocí armády, což samozřejmě té lojality nepřidalo, že naopak. A nemluvě o všeobecném jako rozmachu prostě banditismu, který jako sužoval jak města, tak vesnice, prostě protože si někteří prostě řekli, že se budou živit, jak se dá. Tak já se potom omlouvám teda za stručnost, já jsem se snažil přednášku koncipovat přístupně, ne každý měl možnost všechno načíst, tak snad to bylo přínosné pro ostatní, omlouvám se tedy těm, které jsem zklamal. A Stalinův nástup moci nebyl na 10. sjezdu, ale až na pozdějším, protože na 10. byl přijat NEP a zákaz těch frakcí. A pak byla ještě poslední otázka, a to bylo zhodnocení do dneška, ne, nějak to bylo. Ale to je trochu mimo rámec naší dnešní diskuze, takže to můžeme třeba u piva prodiskutovat, jaké jsou teda nějaké podobnosti nebo kontinuity a diskontinuity. Díky moc za všechny připomínky i za tady odpověď, díky, že jste přišli. Já jenom ještě doplním, že samozřejmě pokud vás zajímají i nějaká další témata ohledně říjnové revoluce nebo i ohledně marxismu, socialismu a tak dále obecně, tak jednak si můžete přečíst naše publikace, které tady máme na stolku k prodeji. Brožurka Rusko, jak revoluce ztroskotala, stojí 15 korun, takže určitě doporučuji, najdete to po kapsách a budete mít kvalitní čtení na dnešní téma. A jinak potom určitě budeme pořádat časem další přednášky, takže s tím počítejte, sledujte nás na Facebooku, Instagram opět nemáme, takže na Facebooku nás sledujte zatím. Nahrávka této přednášky bude dostupná i na našem YouTube TV Solidarita, kde jsou i všechny naše předchozí přednášky, takže pokud vás to zajímá, pokud jste se nemohli minule dostavit, určitě se podívejte i na náš YouTube. Ještě zopakuju pozvánku na Dny antikapitalismu, které budou v květnu, 17. až 19. května, místo zatím neznáme, a na demonstraci proti rasismu a fašismu, která bude 16. března, začátek ve 14.00 na městí Jana Palacha. Děkuju, že jste přišli, ještě jednou děkuji Honzovi za skvělou přednášku a uvidíme se někdy příště.